je vrda. Iluminát, vrda. Slovo vrďa má 4 písmena. 4 nohy má i nejmena. Nejmena je pes. Vrda nechce mít pověst pejskaře. Vrda chodí na soukromou. Obama taky chodil na soukromou. Náhoda? Asi ne. Další důkaz. Obama má také jednu nejmenu. Vrda a Obama jsou kámoši. Coca-Cola pochází z USA. Vrda nadprůměrně libuje USA na sociálních sítích. Vše nasvědčuje tomu, že ten spíčený Vrda je opravdu iluminát. USA je hlavním producentem ropy. Ropě se říká zemní olej. Olej má Vrda velmi rád. USA, ropa, olej, to jsou 3 slova. Znak iluminátu má 3 strany. Vrda je iluminát. Vrda. Slovo vrda se rýmuje ty krávo. To byla ale meda. Meda je zkratka slangového výrazu Mandarice Davis Up Plies, což přeloženo podle Google znamená dobře si řekne, že by ne. Vrda slovo že by už použil. Fakt slovo. Když se česká věta přeloží do angličtiny, je z ní věta anglická. Což nám opět ukazuje na spojenectví s Obamou. To dealer? Ne.